Já jsem si skoro jistý. Nazdar Tomáši. Čau. Co ty tady? Že se vám první díl Xboxíčka líbil. Mně se líbil moc. A proto jsme si hnedka na druhý díl vzali nejtěžší kalibr. Nejtěžší kalibr je Operation Flashpoint Elite. Je to česká hra, která se objevila na Xboxu v elitní verzi. Hmm. Není to teda eliťák, ale... Ani tam nebudeme používat elitní ovladač. Nebudeme používat elitní ovladač. Budeme používat ten starý, dobrý, normální ovladač. Ne Duke'a. Duke je ten velký, ten, který nejde uzvednout, tak je 17 tun těžký, ale bude to normální ovladač. Uvidíme, jak nám to půjde. Nikdy jsem to nehrál. Jednou jsem viděl nějaký... Co je lepší o té normální, to je Operace Flashpoint? Nevím. A? Nevím, vůbec nevím. Já myslím, že jsi profesionální herní uživatel. Video gamesman. No uvidíme, já prostě jsem úplně tumpachovej, nevím. Já jsem z toho taky nevím. Tam je celá kampaň Cold War Crisis, jo? No, až nějaký zamknutý content. Tak dáme rekruta, jo? No dobře, ať nedostaneme moc na bančíně. Dobře. Myslím si, že tam je prostě normálně celý Operation Flashpoint, akorát trošku menší. V trošku menším měřítku. Aby nám to nebylo líto, tak přidali ještě nějaký content. Ten content si myslím, že jsou datadisky. Ten no. Hammer a ten druhej. Nevím. Jak se jmenoval ten druhý? Ten druhý prostě. Ale poznáme to hnedka na začátku, tím, jestli to je původní Flashpoint, protože tam je výcvik, že jo? Jo, textury se stejně hrozně kasy pamatuje. Stejně jako u předchozího Xboxíčka máme zapnutou televizi, takže ta ozvěna, co slyšíte, je chtěná. Mm-hmm. Ale, jak jistě víte, Xbox je hlučný jak prase. A oink, oink. Proto jsme si řekli, ale. Srát na to. Rozlítli jsme se z neuslyší rodiče a řekli jsme, srát na to. Stejně jako u našeho prvního Xboxíčka, který bylo o hře Enter the Matrix, tak budeme hrát první hodinu a uvidíme, kam se za tu první hodinu dostaneme. Je to takový jako test toho, když jste si prostě přinesli hru domů, tak předpokládalo se, že první hodina je to, co vás u ní buď udrží, anebo si řeknete, tak já to zase jdu vrátit. Což jako se nevyplatilo u žádného Final Fantasy. No tak zkusím první 15 hodinu a uvidíme. Myslím, že to je stejný, jako to bylo v PC verzi. Kozlovsky tam byl určitě. Fouli tam byl taky. Damn fool. Armstrongu. Honstre de Forte. Neříkej Honstre de Forte, protože máme tady i Vietcong, konkrétně jeden z příštích dílů. Ranger Rocky zasraný. Reaktivní protitank. Jo, je to ono. Ještě doleva. Spoustu z vás by asi zajímalo, moment, celý Flashpoint na Xboxu, teď to se to tam nemůže vejít. Právě jsem se odprchoval. A ono možná může, uvidíme. Tak proč bys ho nemohl vejít? Jako... Protože to byl slabý hardware, už i na té dejší dobu. Sice Flashpoint jednička vyšel v roce 2001 a Xbox taky se objevil 2001, ale PCčka prostě tehdy už byly výkonnější. A i když ono to splňuje hardwareové požadavky toho PCčka tehdejšího, tak přece jenom už jenom to, že třeba máš grafickou kartu, která je o jednu generaci pozadu, než tehdy grafické karty byly, tak už proto to třeba nevypadá tak dobře. Jo? Nebo, a samozřejmě máš ovladač, to je jako to největší problém, si myslím. No, je fakt, že to vládání tom Flashpointu bylo takový docela... Jako... Že jsme museli mít místo roky pavouka.
uvidíme, jak to bude fungovat tady na gamepadu. A zatím jako dojem dobrý. To ovládání jako ovládání v pohodě. Střílečkový? Ne, ale ovládání v pohodě zatím. Jako uvidíme, až budu muset třeba komandovat někoho. Hmm. Jediné, co se mi tam na tom nelíbí, je field of view. Že je to trošku jako příliš napláclý na těch očích. Dohled není úplně špatný. Na tom v těch masce. Nečekal jsem, že tam bude celý Flashpoint. Myslel jsem si, že to bude nějaký jako výběr toho nejlepšího z Flashpointu. A že to bude jako zakšnělý. Uvidíme. Tak třeba budou osekaný funkce, že jo? Je to možné. Bych skoro možná i řekl, že to komandování tam možná nebude třeba. To možný, ale teda ovladač vrní solidně, když jedem teďko. Zrovna přestal. Snažím jako zorientovat, co dělá. Zaměřování nějaký skrz jako mířidla. Ještě nevím. Armstrong, you seem to think you're pretty good. You can go first. Run along the lane between the two blocks and get back to us. Get moving, soldier. To je úplně stejný jako v PC verzi. OK, to nechtěl. Co si myslíte, že jste starý báby? To je úplně špatný, Armstrongu. Teď další, jdi. A teď jak to budou probíhat? Jo, probíhá to špatně, ano, probíhá to špatně. Oni nestrejfujou, probíhá to špatně, ano. Nevím, jestli tam byla tahle animace. To byl výraz I've seen things. Což mi připomíná, že jsem ještě neviděl Stranger Things. Takové je to dobrý, ale nějak nezdílím takovou tu všeobecnou vlnu nekritického nadšení. Takové v pohodě, ale... Ale podívej se na to třeba, co tě bude líbit. Tak třeba se na to podívám. Tak jo. Je to na Netflixu. Jdem si zastřílec. Bang. A už to zase začalo. Kam si to odeřáváš? Nikam. Neptej se, mami. Že ty si zase zapínat vymazal historii. Jediný, co by to mohlo mít jako navíc oproti tomu Flashpointu, který jsem hrál, tak je, že by to nemuselo mít tolik chyb, protože já si pamatuju, že Flashpoint, když jsem ho hrál já teda, tak byl hodně chybový. Jo, no. A hrál se jako nějak aktuální, nebo až když to vyšlo u levelu? Aktuální. Střílej na vila. Target one in the third lane. Destroy.
sensitivita je teda hrozná. Jak zastavit? A mohl jsi tam přepínat z toho, z vetování? Takhle mi to vyhovuje. Ne, přepni si to. Ne, to je správně, ono to není invertovaný. No právě, přepni si to. Ne. Dobrá práce, Armstrongu. A teď vy další. Jedu. Zatím jako pozitivní. No, jo. Až překvapivě dobrý. Tohle já si nepamatuju. Tohle by tam bylo taky. No. James Gostowski. Christ, George, you scared the hell out of me. Yeah, I'm keeping fine. Well, I guess I'll be right over. To think you spooks promised me the quiet life out here. Musím říct, že jako spokojenost zatím. Jako velká, velká spokojenost. Uvidíme, jak teda bude probíhat první mise. To nevím, ale rozhodně teda se těším na první misi. Chci jenom otestuji, jestli náš mikrofon začíná mít trochu pochybnosti, jestli to je náš mikrofon. Já to přišel z kontrolu. Je to opravdu náš mikrofon. Ano, skutečně je to náš mikrofon. Poznávám ho. Pěkně hnusný tohle. A jako začátek Flashpointu je dobrý, první hodina je dobrá, takže se těším, jako co uvidíme. A je. Přicházejí trable. My chráníme své před velkou zhoubou. Já si nepamatuju, jak to je dál, ale vím, že jsi žaketák, jistě, no. Před láskou, krásou, štěstím a touhou. To ta největší jsou totiž zlá, ne. Co ty naše země ovládá. Salutování trošku. Halo, salut. Tipěn, dům, hajdu. Picasso. Že jsem bojník. Álo. Tudu. No mare. Tak zase státu Flashpointu, jo? Rej, sebráš to. Tak jo. Já bych možná skipnul ten movie. Já si chci dostat do hry. Tak jo. Tam byly tyhle ty zbraňový ty? Ne. Myslím, že když byl loading, tak byl takový ten jako... Ta mapa tam byla, ne? No. Opravdu je to fakt divný. Honstre! Hej Kozlovský! Co si myslíš, že nás tam čeká? Nevím, Fouli, myslíš, že to jsou Rusové? Nadělal jsi do kalhot, Kozlovský? Nevím, chceš se podívat? Jo, Fouli a Kozlovský. Kozlovský to u mě schytal v první misi hnedka, když jsem to hrál na písičku. Tak šup dolů.
To je dobrá textura. Dal bych si jako wallpaper. To je jedna z věcí, kterou si v tom flashpointu jako fakt pamatuju, že všichni ty zbraně drží jako prase kost prostě. Ano, oni se takhle drží. No jako jo, vypadá to divně. Ten kompas tam taky nebyl, veď? Jsem musel koukat na ty hodinky. Byl, myslím. Jo. Tyjo, to nepadl. Tak povely tam jsou přes D-pad, což je jako logický. Jo, co. Furt lepší než takový to příšerný kruhový menu, jak je teď vždycky, to mě hrozně sere. Tam je něco jako namačkáš na tom. Činí si lehli, já si mám taky ležet. Trolling. Tak jsem zelenáč, no a co? Jako překvapivě do stromu. Kontakt. Mě hrozně líbilo na tom flashpointu, že to vlastně nestalo na tobě, že jo, ta mise. Vlastně nemusel skoro jako vystřelit a oni to jako udělali za tebe a nebylo jako failnuli. Tak. No, trošku moc často zase. To mi hrozně trvalo, než jsem přišel na to, jakým způsobem vlastně to je na tebe závislý nebo ne. Pak si, když jsi zjistil, že ne. Že vlastně nemusíš jako dělat hrdinu, že? No, přesně. Trošku porušuju tu radnici teda asi. Schválně, jak oni budou běžet. Funguje i to zoomováníčko, dobrý. Tamhle jsou. Jo, i na to dálku tam někdo je vidět trošku. Přepni na single. Nevím, jak se to dělá. Těch tam je psů. Ty bys měl. Tak prvního ne. Kolo mačíkej historie. Tak jsem dostal prvního. Mám ho. Tam nebylo vidět na písničku ty gloves okolo nich, ty mu zelené. Ne, nebyl jenom. A tam jsi viděl dál na písničku taky, takže. No. A hlavně jsi mohl jako zaměřovat poměrně o dost přesnějc než tady. No. Takže třeba, že se jako postříleli prostě, celkem bez skrupulí. A. Tady je táta medvěd. A šíky kostelu, začínám vše. Už zvoní k lekání.
Je tam někdo? Haló? Salut. Salut. Když máš zaměřeno a rozeběhneš se, tak se poměrně inteligentně ten zaměřovač jako ztratí a když se zastavíš, tak se tam zase vrátí. To se mi líbí. Vše historie. Na to určitě ve vojensku bude nějaký povel. Na co? Na to jako kdo má povolení přebíhat, tak kdo má povolení nepřebíhat, když střílíš. A když ty střílíš, tak by to měl přebíhat někdo. No právě. Nevím, jestli bylo tady tolik vojáků? Já právě jako mám pocit, že ne. To je taky hrozně jako... Vždycky pamatuju, že jsem se blížil k té vesnici, pak se vozali 4 výstřely a byla prázdná, že? To je taková hrozná přestřelka. Tak možná jako to konzolovat těli tímhletím, no, jako že jsi vynahrazoval, to, že vidíš, tak jsi vynahrazoval tím, že jich pak postřílíš dost, no. No jako? No to je jako za mě dobrý. Si docela pamatuju, že tehdy, když to vyšlo na konzoli, tak spoustu lidí to jakoby nechápalo, nevědělo, proč je to dobrý, jako jo. Protože to bylo úplně jiný než... Bylo to úplně jiný než hry tehdejší doby, no. Což jako, co bylo tehdy? Tehdy bylo Halo, nějaký Medal of Honor, Call of Duty začínalo. A prostě spousta lidí to nechápalo, jako, že to není ta střílečka, že to je jako něco jiného trochu. A za to i kritizovali, jako, že to není to ono. Protože si mysleli, no tak střílíš tam. To vojáci, ne? Vojáci, pičo, tak zastřel, ne? A jako přemýšlel jsem o tom, že... Tato hra, kdyby dostala jako lepší kabát, tak vlastně může být stejná pořád. No. Bude furt dobrá. To není žádný jako takový dobový ústupek, mi přijde. A taky mohla by prostě vyjít znova na nových konzolích, jako jenom čistě s novou grafikou, s ničím jiným, no. Nebo takhle, možná teď by mohla právě na těch konzolích vyjít ta PCčková verze s těma detailama, který tady jako asi moc nejsou, no. A takhle pokliknu. Jsem hledal tlačítko na pokliknutí. A ono je klasicky na tom, na čem bys očekal. Klikneš levou páčkou. To bych nečekal. Fakt? Z moderní her jsem zvyklý sprintovat na opáčku, kliknutí a pokleknutí mít na kolečku, nebo na Bčku, jak byl sový terminologii. Tak tyhle ty tady určitě nebyly, tady se běželo nějakou dobu, než na ně narazil. Tamhle v tom lese, že se tam schovávali. No uvidíme, jestli tam budou taky. Jsem strávil s Flashpointem hrozně hodin, ale vlastně
jsem mu dohrál jenom jednou. A zbytek času se na té mapce rozestavoval, vždycky tanky proti sobě. Taky jsem to dělal. Nebo jsem tam prostě jenom dal to Wartburga, nebo co to tam bylo, Trabanta. Jezdil jsem po tom ostrově. Au. Opravit. Medic. Počkej, vyzkoušíme to na ovládacím. Tohle je ale docela chytrý, to, že ti to bliká jako zeleně, červeně, co je co, bych ocenil i tehda. No je to takový akčnější trošku. Dost. Ale medic, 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 medic. Heal at medic, ano. Pojď sem. Heal at medic. Děkuji, děkuji, medic. To je právník. I moje holka. Promovaní inženýři. Aha. To myslím, že se nebyl já. Zrovna jsem to chtěl říct, že to asi nebylo úplně. Kdo střílí? Je to poutavý zážitek, musím říct. Já když jsem to hrál poprvé, tak jsem vůbec nevěděl, co to znamená. A jsem tady zůstal. Snažil jsem se zabít ty tanky. Ono to jako nějakým způsobem to jako šlo zabít třeba jeden, ale pak jako si na tebe došlápli. Tak máš tam právníka, že jo, takže ten aspoň jednoho se musím dát moh. Ještě ta muzika si pamatuju. Jsem fakt překvapený, že to je prostě ta hra. Že to není jako nějaká střílečka na Flashpoint motiv, ale prostě, že to je ta hra. Jediný, co je rozdílný, takže že tam je víc nepřátel, to je jako celý. Jinak to je to samý. Tak když všichni negativ, tak... Trošku s křížkem pohnu se, ale... A tohleto, to jak ti tam hlásí, jako kde je kdo, a teďko, jak ti říkají tank 200 metrů, tak prostě já jsem říkal, aha, tak mohu jít zničit? Ne, to je jako dějotvorný to, že jako tak a teď seš v píči, kdyby jsi tam byl. Jdou se mnou, že jo? Ty moji kolezi. Kolegyňka. Lídr je někde tamhle. Ustupuji trošku jinam. Já žádný nemám. Ne, nemá co si hrát na hrdinu. Přesně.
Byl taky nezvyk pro mě tehdy. Skončit misi tím, že jsi vlastně nedokončil. To. Dobrý. Submit score to Xbox Live. Tak schválně. Jsem zabil 3 lidi, jo? 5 lidí! Jsem zabil 5 lidí. Ty jsi neodeslal ze score? No, dneska už to nejde, no. Škoda. No. Jako, kdyby šlo Xbox Live, tak si zahrajeme třeba hnedko teďko... Třeba vypnout Flashpoint v půlce a hnedko teďko můžeme hrát. Je to tak, super. Co to asi bude? Kozlovsky. Neznal jsem ale ryb. Já jsem velmi překvapený. A budu to opakovat ještě asi 3x tomu tom videu. Já jsem překvapený? Jsem fakt překvapený, jako že to je takhle, jak to je. Neříkám tak ani tak, ale... Namáslovali. Jo, tady pojedeš tím jeepem vlastně. Tam, projedeš asi 3 vesnice a na konci zabiješ 3 lidi. Tak myslím, že... Tady bude projedeš 3 vesnice a na konci zabiješ půlku armády. Heads up, guys. Here comes Birgoff. Birgoff si nadělal do kalhoz, očividně. Mount your friends. Tak schválně, jaký bude řízení. To tam žádný. To znamená, že bude řídit, jestli se tě ptali. On říkal, že umím jezdit s tyrákem, ne jo, s jeepem. A hnedka nastoupím do auta, hnedka mi prozradí celý válečný plán, já nechci, buď ticha, nic neříkej, já prostě chci, já si jenom tady koukat doprava, lá. Pane, který jste se kochal. Počkej, on se usmál, když jsem se na ně podíval. Jeho výraz, to damage prostě. Koukej na cestu někde. OK. Chtěl bych mít tvůj krk. Jsem pozval prostě to prasnutí jenom a game over. To se usmívá trochu. Jo. A mít jeho vlasy vzadu na krku, tak se taky usmíval, že? Tak to mountuj. Tak uvidíme, jak se to pojede. Říkáš, ten tvrdý chleba mám. Čím plynuješ, triggerem? Mačkám levou páčku do... To nesnáším, kde? A pravou páčku dělám točeníčko. Jo, takhle, to je aspoň dobrý, ale nesnáším taky to, jak musíš držet tu páčku dopředu, pak ještě zatáčet. Při řízení. Ti nebo tam prostě prokluze v těch rukou jenom. To bylo i v té původní hře na PCčku, no. To by skoro udělal ten kompromis, protože tam ty ruce prostě nebudou vidět radši. Než tohle, to vypadá fakt divně. Můj táta tomu říká ručkování. A nebo že jezdíš na Jürgena. Jsme měli známýho z Německa, který se jmenoval Jürgen.
A on řídil tak, že jako byl ten nejhorší řidič na světě. Yeah. Prostě. A jeho styl řízení bych přirovnal k člověku, který má kšiltovku Škoda. A jede ve Felici, je vzadu na tom nakonec plátku má platová. Přesně, ano, přesně. A jezdí jednou za dva týdny vždycky v neděli do sousední vesnice. Má takový ten chlupatý obal na volant a dřevěnou masážní podložku na tom ano, řetli. Ano, ano. A ta Škoda je samozřejmě Silverline. Má takový ten žlutý balonek na anténě. Tak Jürgen měl Škodu Henline. Motor je Fipafen přímým spalováním. 12 terák krát více rádia. V kufru houfnice ráže 90 mm. Ale já jsem fakt překvapený z této hry, protože já jsem fakt nečekal třeba, že ta mapa bude prostě jedna ku jedný. Jo. Já jsem fakt jako si myslel, že to bude nějaký výsek prostě nebo něco. Jsem jenom Gordon Freeman. Nebo Guardians Destiny 2, kde taky nemluví. Fakt? Všechno odkecá Ghost. A tak jako když už jednou podepíšeš Nolana Norta na dubbingu, tak chceš podojit pořádně, že? Mlem. Co budeš hrát příště ty? Příště už musíš hrát něco ty. Tak dáme nějaký co sportičko, ne? Záleží, jestli nám přijde ovladačičko. Tak bys mohli dát Mark Eko dostávání se nahoru. To se nikdy nehrál, jenom jsem o tom čet, tak to zkusíme. Dobře. A k tomu si pustíme Míšu Paštekovou. Chytili sprayera. Co teraz? Tam je to hezký, no. Tady 3-3-1. No, 3-3-1, tam jsem byl s rodičema na prázdně, jak v roce 95. Máma chtěla na balotelné dát a řekl ne, 3-3-1. Teď pojedem tím jeepem někam do pryč. Jsem Roger, já jsem připravený. Já jsem ready. Mě říkají stoupa. Kluci mi říkají Rambo, holky kreténe. Tohle se mi líbilo na Flashpointu vždycky nejvíc. Ty časy, kdy nic neděláš v podstatě, kdy jako se připravuješ na to, že bude nějaká akce. Říká se tomu vojakování. Vojenectví. No, prostě sedíš a seš voják. Kdyby to byl nějaký mem, tak je tam me is soldier. samozřejmě, pane. Koukám. Co bych teď vylez z toho jeepu? Viděl jste to někdo? Běž tam, ty tam běž. Cože, viděl jste to někdo taky? Binokuláry.
tady trochu ty binokuláry ztrácejí smysl z té mlhy. No. No. Na druhou stranu, já se cítím jako doma. Jablonecká mlha. Jablonec quality. Tam někdo byl? Ne, nebyl. Když vidím ten les, tak mi napadá jedna otázka. Rostou? Tak vidíš mluvu, ne? Jo. Aha. Tak asi jo, no. Tam byl zrovna znamený jakoby mířil. Jo, kde? Tam, v těch místech. Tady? Ne, tam předtím, tam. Doprava trošku. Tady? No, no, tam někde jsem ty, tak viděl, to, že tam pomůžu. To musíš hlásit. Jsem to hlásil. No, to hlásil, no, ale nehlásil. A... Ten voják tady vypadal spíš, když ho roztrhal medvěd, než když dostal kulkou. Nikdy neříkej nikdy. Brum. Papa bear. Mňam, mňam, brumík. Zatancuj si s kamarády. Sbírej maňásky a vyhraj. A je tak raj, tak plechytají. Kontakt, jo. Jo. Kde? Já jsem vždycky tak úplně slepej v těchto těch situacích. Na 12. ne. Což je tady? Ne, to je 6. Au. No, tam je 12. Tady je 12. Ten, vidíš ty hodiny, ne? Au, jsem mrtvý. Jsi dole. Tam byly, tam byly hodiny. Když tam máš ten, se ti otáčel ten ziferníček. Fakt? Vůbec jsem si toho nevšiml. Tak. To vpravo dole. Ne, vlevo se ti vždycky, když mluví o tom čase, uh-huh. Tak se ti tam vždycky objeví ziferník. Aha. Vlevo. Nad tím textem. Aha. A jo. No jo. Teď zrovna ne, ale... A teď tam něco takového je, ne? Ne. No to je to. Já tě naučím, neboj. Ty hory vypadají zrádně. Proč jsem si vzal helium místo kyslíku? Je to nějaká suchozemská krysa? I. Máš nějakou zajímavou historku z natáčení? Z jakého natáčení? Z našeho natáčení? Ne. Tak, teď vidím, teď vidím. Ne, jo, aha, hodiny. No, no nazdar hodiny. Jsem ho dostal. Vidíš, pomohl jsem ti být druhý. Lepším hráčem, zastřela. Nech se ti radit, ale zastřela. Kam šel? Zastřela. Neměl s ním žádný slitování. Tak se snažím. Neměl s ním žádné slipování. To zčervenávání to zaměřovače na písičku nebylo. Myslím, že ne. Console peasants. To zasekávání za stromy na písičku bylo. Hmm. Tamhle běží. Jak ten Marek Dušínu krásně běží. Tam je, že? Grenadír. To točení teda... Natoč to. Peťane, natoč to. No jako, tohle myš nenahradí, no. Přem by stačila citlivější páčka. Hmm. Jak I've got him jsem ho dal já?
To si řekneme u závěrečný debriefingu. Čistěvčko. Jak dětská prdelka. No, už jsme zase na konci první hodinky skoro. Ježišmarja. Tak doufám, že se nám nevyskytne zase nějaká jezdící pasáž, která by nám to protáhla. Já myslím, že po této části už je taková ta, jak tě přepadnou a ty musíš probíhat tím lesem, ne? Už jsem to, myslím, že tam poprvé přestal hrát. To by to hrozně nešlo. Mně taky, mě to strašně nešlo. Hele, bedna. To je pařez. Budu za pařezem. Kontakt. 12 hodin, ok. Vidím 12 hodin. Target. Plazí se! Au. Jestli nejsi ten sniper. 1 jsem dostal. To není můj. Je. Je no. To target dead soldier, ale já nevím. To je tak šitinka, ale tohle už. Že tě to označí potom. Já myslím, že to bylo i v PC verzi tohleto zrovna. A. Ale určitě v PC verzi jako po tobě vyčli. To je ono. To je se tak jako pobíhají vždycky, moc nestřílejí. Běžte k tomu lesu. Co když nám ujedou s autem teďko prostě? Jo. A přijdeš, tam bude to auto na cihlách. Co víš? Jablonec, no. Jak se říká, takový ten urban market. Jednou mi urban market sebral televizi. Ach jo. Nikde nikdo. Vy byli za mnou prostě. Nothing personal, kid. Ten strom. Myslíš, že tam někdo bude? Sásky. A dosti. Máš tam mounta. Proč se ten Roger pořád představuje? No, Roger, těší mě. Králík Roger. Falešná hra. Já tomu Rogerovi nevěřím, moc tam má hra nějakou falešnou hru. Ach jo. Ne? Tohle? Uložit a potratit. Bože. Fuj. Co mi to tu běháte potratí? Nohama sbírám rosu na kolejích. My nejsme potratí a běžíme k rychlíku. Kde je u vás krychlík? Co to je? Nevím. Teď je mi hůř. A co ten prst? Zhnisal. Aj bože. Hele, mně se to líbí prostě. Jo, se mi také líbí. Líbí se mi to ve smyslu přečteno. Krychlík. Krychlík. 4 vojáci jsem zabil. No jo. Mezi nimi byl mimo jiné ten voják. No, já jsem spokojený. Jo, dobrý. Závěrečné hodnocení, jsi překvapen? Jsem velmi překvapen. Jsem opravdu hodně, hodně překvapen. Možná ta mapa... Dá se odzumovat trošku? Dá se zazumovat, nevím, jestli se dá odzumovat. Možná bude malinko menší, ale... Možná, ale jako... Mě to nevadí. A dá se, nějak.
Ne, nedá. Dá se přizumovat. Hmm. No. Ale jako, ty bláho, prostě to je Flashpoint. Jako kdo by to byl čekal, když viděl ten nápis na krabici Flashpoint, že to bude Flashpoint? Já si to přinýs domů. Hmm. A být v roce 2000, tak jsem úplně nejvíc happy. Prostě já sedím... Nebo na druhou stranu si v tom roce 2000 řekneš, ty vole, to je nějaká divná střílečka. Ne, jako tehdy už bych věděl. Byl jsi modrý v té době? Hmm. Ještě možná bychom mohli se mrknout, co je tady jako v jiných částech té věci. Ježiš, to jo, to se pamatuju. Čistka. Aha. Tak si dáme čistku. Dej si čistku. Ale nepůjčím ti ovladač. Tak jo, dám si čistku. Zauberená se! Vystřelujeme pravice. Jo, moment, já jsem už jako ve hře. Tak je rychlý, ne? Přátelé mi říkají EA Sports, protože už jsem ve hře. Piu. To je z kolezy, že? Už je mrtvý? Teď byl mrtvý. To víš, já nic neponechám náhodě. Ten stín. To bych tam nebylo. Ježišmarja, proč je tam tolik? Přebíhají před hlavní. Hlavně, ať se kouří z hlavně. Můj tip, proč jich je tam tolik, je ten, aby se mě začal střílet. Že neupravovali AIčko a to AIčko je schopný ve Flashpointu. Zatímco ty s tím ovladačem fakt schopnej nejseš. No, ale... Nemá smysl. No, smysl je to, že aby si taky vůbec do někoho vystřelil, víš? No, tak když jich tam bude víc, tak naopak je to zmasakrou tebe, ne? Spíš jako... Ne, nerozumíš, že jako to AIčko se postará o ty nepřátelé vlastně. Jo, jako AIčko, jako friendly. Ano, no. Já jsem jako jejich AIčko. To ne, se o nic nepostará. To je jako prostě, když si koupíš psa, tak se o to nepostará, když slibuješ, že se postará. Dvojka to koupil. Au, já taky. Kolik to stálo? 1200. To je dobrý ještě. Hele, já jsem fakt překvapený, mě to fakt jako nedá spát. A že jsi to neřekl dřív, že jsi překvapený? Mě to nedá spát tohle, to je prostě hrozně dobrá hra. Tak. Toto, já jsem možná, tak... Možná se máme druhý díl. Tak rád, že jsem to koupil. To je to tak dobrý. Ježišmarja, proboha. Krávo. Aha. To kope. Hergot. Já jsem spokojený s tímhle tím dílem Xboxíka. A nemůžu se dočkat. Vybral jsem to dobře, viď? Nemůžu se dočkat, co bude příště. Mark, jako dostává něco nahoru. Já vím, co bude příště. Xbox. A teď seš? Mark, jako... A to je vše. Dobrou noc. Tady, já.